Vítejte v českém újezdě pod Střižovickým vrchem. Vítám vás na tomhle atypickém stavení, která vás možná nadchne a překvapí tak jako mě. Celkem prodáváme 3 parcely o celkové výměře 2109 m čtverečních. Z toho je 1039 m vedených jako zastavěná plocha. Zbylé metry se rozkládají na krásném a uzavřeném pozemku, kde najdete kousek od všeho. Dvůr před domem, klidný kout za domem, nebo třeba i kus lesa. Dům je celkově ve stavu před kompletní a náročnou renovací. Nepřekvapí vás nic a rozhodně vám nebudu vyprávět, že se můžete stěhovat. Práce tu je jako na kostele. Každopádně zkuste si představit, co všechno tu jde dělat. Jen pro začátek, obytná část v prvním patře má téměř 90 metrů. Přízemí pak včetně dílny a stodol a hospodářské části přes 260 metrů. A ještě k tomu přidejte 100-metrovou půdu a sklep. Stavení je rozděleno na obytnou část a původní hospodářskou, což jsou dneska stodoly a dílny. Ty můžete buďto využít na vaše kutilství, nebo jako pohostinství pro přátele, a nebo tady můžete realizovat váš biznisový nápad. Jestli tedy využijete takový prostor a potenciál, který tento dům v českém újezdě kousek odsud od Střižáku nabízí, pak se mi určitě ozvěte. A pokud ne a jenom se vám líbí způsob, jakým s nemovitostmi pracujeme, tak mi zavolejte taky. A nebo mě sledujte na mém Facebooku a Instagramu. Moje jméno je David Král a jsem realiták, se kterým je radost spolupracovat.